OK, takže ahoj, já jsem na jednom videu tady s Legolasem, ahoj Legolasy. Kus. Jak asi víte, pak je tady novej port a něco ship prostě. Já tady prostě tady loď něco takového. Tady prostě tady, jak vidíte, tady je prostě tady nový RPGčko, takže tady budeme prostě moje RPGčko. Tady prostě tady já, versus Legolas, tady tohle prostě loď je moje, tam to prostě loď je jeho, že jo. Tady prostě jedna ve jedna jako minihra. Takže prostě uvidíme samozřejmě. Uvidíme. Jinak samozřejmě, bude like a odběr a follow na Instagram, jméno Ondry Games. A takové ještě na challenge. Pokud tu bude dobytí dní, alespoň 2k lajků, tebe nové video, tady z miniher s Legolasem. Takže dej pořádný like. Jo, abyste Legolasy. Teď tam prostě já a Legolas. 1v1. Jako miniher prostě pořádná největší. Tak jo, tady teda beru tady tu blbost, ještě jednu beru. Tady beru další tady tu blbost. Tady beru, kolik to samozřejmě život určitě. Pak tu dál tady ten Jack o Lantern, že jo? Jo. Můžete stavět? Jo, určitě samozřejmě, tak jo. Pomogli Lego, tady prostě tady ty bitvy prostě, tady 5 RPG prostě proti 5 RPGčkám, to bude epický podle mě. Jak to funguje prostě tady, jakože triple RPG funguje, nebo nefunguje, co myslíš Lego? Tak jak myslíš, nevím jako, tak jo. Okej. Nebo dobře, čekám. My máme ještě grapplery, ale. Jo. Taky vezmu třeba. Jo, tady prostě tady grappler. Tak jak ty vidíte lidi, tady mám tady prostě tady plný jakože železo. Tady mám tady plný tady ty náboje do RPGčka samozřejmě. Pak tady mám tady jakože Jack o Lantern launchery a tady ty quad launchery. Pak ještě mám tady ten divný grapple. Ten jakože for fun, jo? A let's win. Tak to Lego, to vyhraje, nebo ty, co si myslíš, prosím tě? Samozřejmě, že vyhraju já. Ne Lego, prosím tě, jako vůbec. Vůbec prostě. Jako prostě vůbec, tak jo. Tak jo, OK, já tady, tady prostě fakt jakože mega moc flingeru, takže paráda. Nebojovat? Můžeme? Hele, počkej ještě, ne? Pajta, no, shieldy prostě a pajta bude jakož navíc kol samozřejmě. Je třeba 5 kol a bez shieldu, okej, tak Lego, jde na to. 3, 2, 1, teď, pojď! Oh shit, kámo, to si děláš srandu, okej. Okay. Kámo, ty vole. Já se umírám. Oh shit, kámo. Oh. Oh my hapka! Shit, kámo, to je špatný, kámo. Ne. Lego, ty kráso. Rip, jo. Pojď, rip, jo. Oh my god, my hapka. Lego, umři, pojď! Žer to tady ty náboje. Pojď, jest to. Protože ani nevíde sem. Tak já jdu, kámo. Máš kámo, ale pohledně už pryč. To je to hlavně, víš? Ty se ještě šmejdíku. Bum bum. Ty vole kámo, oh my god, rip my HP, co já mám dělat, prosím tě. Už kámo, sakra, špatný. To je špatný. Tamhle, ok. Kámo, sakra. Lego, sakra, buď dobrý Lego, buď dobrý, buď v pohodě. Ne, kámo. Okay. Nechceš Lego, nechceš. Nechceš! O ne. Ne, ne! Ne. Pak Lego, co pak prosím tě, co pak děláš? Umři, pojď umři Lego, umři. Jo, se nedáš tady sakra. Jo, vykrás ten kámo, jo! No, tam jo. Bylo stavět, jak to je podvod. Lego, víš proč Lego? Víš proč? Protože kámo, edit kámo. Editování kámo, přece co? Ale... Jo! Tak co Lego? Jdem bojovat? Ještě ne, jsem ready. Ale prosím tě. Pojď bojovat. Já jako nemám jedno, takže momentálně nic. Pojď kámo. No tak Lego, to je v pohodě, to je dobrý. Ne, to není dobrý. Ale jo. Tak co Lego? Jsi připravený? Jep. Tak pojď Lego. 3 2 1 teď. To kde? Oh shit. Oh my god. Bíš to, jo? Ne, kdy kru mě sakra. Jaj. Lidě vyp Lego. Lego mírá. O ne! Klinger je sakra, sakra se vezpětný. Víš co Lego?
Ne, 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 Lego. Kámo. Tady pijá, kámo. Tady pijá Lego. Kámo, nech to Lego, ne. Fuck. Rypci. Oh, kámo, to si děláš stranu, kámo, to bylo tak blízko, kámo, ode mě. Ale si polovej, nevím, co děláš. Kámo, jako vážně, hej, kámo, fakt, kámo, stojíš asi za tom, okej. Okay. Kámo, hej, nech mě lego. Oh shit. Ty zvěší! Cože, barva! Co jsem měl, kámo, nic jsem neměl, nic jsem neměl. Co kesáš? Ne, kámo, ale sakra lego, nech to, já si nahoru tu loď. Lego, stůj. Neutíkej mi, neutíkej mi. Lego, můžeš. Haha. Fuck. Ne. Ne. Ah. Lego, můžeš prostě. Ty bez šance proti mně. Ty stále bez šance proti mně. Oh, štěká mu na. Ok, v podě. Lego, stůj prosím tě, můžeš na chvilku. 3, 2, 1 a jsem mrtvý. On ne. Ne. Halo, halo, kámo, tak ty vole. Nula dřeva jsem měl. Ej. Ne, to je nena, sakra. Jsem měl prostě nula dřeva. Oh, rip prostě, ok. Rip je ledi. Tady mám Lego. 5, 4, 3. Můžeme Lego? Můžeme počítat? Jo. Tak jo, 5, 4, 3, 2, 1, teď. V pohodě Lego, buď chillu. Jsi úplně vlevo. Lego, Lego prosím. Ježiš ne! Lego, buď pohodě, buď chillu. Nechci Lego, nechci mít Lego. Co to dneska? Je dobře se mít, je paráda. Jsme samozřejmě moc rádi všichni. Kámo, ty kámo vybuchuju prostě, to je otravný. Oh! OK, kámo, jsem kámo, mám jakože mega umřelo, jo? Máš pojď, ne, klížer, klížer, aaaah! Chce Lego? Tady, stop srandy. Rip já lidi. Čím? Odpálil ses nebo málo? Jo, jsem se prostě odpálil, tím novým. Lego, co děláš? Flit, jo? Wow. Tak já tady útok. Napřímo. Ne, jsem kámo spadl dolů, ne! Oh shit, kámo, to co bylo, kámo, protože to dvě RPG, co bylo? Bugy hra. Tak vidět, co vůbec nevidím, jo, upřímně. Wow, kecaš. Už tě vidím, samozřejmě. Ripple. Oh shit, ne, tam byla mezera mezi těma schodama a mnou. Ne, je to 2-1, pro tebe, sakra. Nebo kdyby lidi, pak tady je jako ještě tady loď jakože druhá, tam nabírají šip něco takového, takže pokud to bude třeba tady teďka jako tebe nový díl určitě, jo. Tak jo, 3-2 teď Lego, pojď. Je yeah, boj. Kam what the fuck? Ty letíš, aha. Kam nebo že kam ten grapple je fakt opa. Ne, klinčer! Lego. Já nekam si dělám. Ne, klinčer! It was at this moment that he knew. He fucked up. Já rozvěj klinčer, cože? Dobrý. Jsem se sám zavol klinkrem. Ty seš... Dobrý, vyhrál jsem, jej. Tady ta bohužel Ripia, tady Lockday vyhrál tady 3-1 nade mnou. Ripia prostě, no. Nevadí, že paní se mi líbilo, tak bylo to jako super. A pa, čus. Choose.